pánové, vítejte na naší divadelní hře Piknik na pláži. What a lovely day. The sun is high. The water is green. The fishes are our friends. Žáci čtvrté třídy na první základní škole Napajedla sami zakusili, co to znamená škola hrou. A to v hodinách angličtiny, kde pod vedením paní učitelky Markéty Kalivodové nacvičovali dramatické představení. Celý příběh byl o pikniku lidské rodiny a zejména pak o vztahu mezi člověkem a přírodou. Děti se tak nejen hravou formou učili anglicky, ale celé představení ukázalo také důležitost ochrany přírody a šetrnému chování k našemu životnímu prostředí. Představení děti nacvičovali opravdu značením, aby jednoho dne jej mohli předvést svým rodičům přímo ve své třídě ve škole. Na představení jsme nechyběli ani my, a tak si můžete vychutnat krátkou ukázku. The picnic on the beach. What a lovely beach. I want to eat. I'm hungry too. Wait a minute, please. Pete, Sally, help please. Petře, Sally, přestaňte. To je hezká pláž. Já mám hlad. Já jsem také hladový. Počkejte chvíli. Petře, Sally, pojďte mi pomoct. Ne. Co to je? Co to je? Podívejte, podívejte! Podívejte, podívejte, co to je? To je nepořádek našeho pikniku. Lítá vzduchem a je všude. A rodina lidí pozbírala své odpadky a naházela je do koše. Takže bylo na pláži dobře lidem i rastlinám. Písek je bílý. Voda je čistá. Sun. What's this? Sand. What's this? Rock. What's this? Beam. What's this? Rubbish. What's this? Seagull. What's this? Water. What's this?